My jsme dneska sehráli velice organizovaný bojovný zápas, který jsme po většinu času měli pod kontrolou, i když domácí samozřejmě tlačili, čím se blížil závěr zápasu, tím víc. Dostali na koně gól, kterým snížili, ale přes naši obětavou obranu blokující hráče a skvělýho Romana Vila domácí nedokázali vyrovnat. Děkuji. Tak pro nás se ten zápas vyvíjel od začátku špatně. Brzy jsme inkasovali po chybě první gól. Pak trošku jakoby na nás padla taková křeč, nemohli jsme se do zápasu vůbec dostat a můžeme být spokojeni jenom s poslední třetinou, kdy jsme se dostali do tlaku. Bohužel jsme z toho vytěžili jenom jeden gól. Chybí nám góly z přesilovek, hlavně ta přesilovka 5-3, kterou jsme měli dlouhou dneska k dispozici, tak byla možná tím momentem, který to utkání ještě mohl naklonit trošku více na naší stranu, ale to se nepodařilo, takže utkání tak skončilo, ale ještě je potřeba, aby Liberec dokázal vyhrát čtvrté utkání a jedeme teď do Liberce, ta série pokračuje dál, prohráváme 3-2, ta výhoda je teď na straně soupeře, ale my rozhodně budeme chtít navázat na ten výkon v té poslední třetině a vrátit ještě tu sérii sem zpátky do Hradce.